Já vám to doříct Mnu. Takže chat. Já jsem, já jsem včera dával na Instagram příspěvek. Protože, protože... Ať mám takový trošku náročnější období v životě a... Prostě mh, nějak se to teďka nějak mu sešlo a, a, a včera jsem došel k názoru, že pro ně bude nejlepší, když prostě se na nějakou pauzu chvíli prostě od YouTube a od protože do YouTube dávám cca 300-400 hodin měsíčně. Z toho tak 150-200 hodin měsíčně streamuju. Z toho dělám za poslední měsíce mám udělal asi prostě přes 40 videí, což je, což je víc než jedno video na den. Tak hodně. A ložil jsem si trošku velký sousto. A takovýhle šílený spam kontentu prostě není dlouhodobě udržitelný. Protože není, já jsem, že měl v tomhle tempu jsem je poslední půl rok, tři čtvrtě rok. No prostě každý jako větší content maker, nebo content maker, který dělá fakt jako hodně contentu, hodně streamuje, nebo dělá hodně videí. Tak prostě se tohle stane dřív nebo později, prostě chtě nechtě. Ment teďka dával video přesně o tom stejném, což pro mě možná malinko impuls se zamyslet jako na tu tvorbou. No a každopádně, abych dokončil topic. Já jsem dával příspěvek na Instagram, kde jsem vám tady uh, prostě psal něco trošku, jak to, nějakou message a uh, prostě jsem tady psal, jo, pardon, prostě, tase, prostě jsem tady psal, že bych si potřeboval dát pauzičku trošku. Na druhou stranu, já jsem, <laughs> pauzička, pauzička, trvala den, přibližně den a půl a mě to jako actually jako fakt chybí prostě, já jsem, já jsem prostě, jsem si řekl, já prostě nebudu za včera, že prostě nebudu zapínat se stream nebudu dělat videjka. A ty videa, ty videa actually jako mi nechybí dělat uh, a k tomu se pak dostaneme, ale, ale ty streamy jakože fakt jo. Proto jsem, že včera večer zapl stream z Rankedů a uh, tak nějak jsem si řekl, že prostě budu streamovat dál. No a, ale každopádně, no a tím pádem, já jakoby, já jsem fakt jako hodně přemýšlel poslední dny a pauzovat nebudu. Jakože nebudu si dát pauzu od YouTube jako úplnou, jako prostě třeba pár týdnů nebo pár měsíců, to ne. Ale rozhodně přehodnotíme, přehodnotím nějak jakoby svůj, svůj content. Nebudu, úplně asi vydávat ty dvě videa denně, protože ale já jsem si všiml, že uh, když, že ty videa, když od té době co vydávám dvě videa denně, tak mají při dost views. Takže to, ty třeba dvě videa za ten den v součtu dají jenom o něco víc, než dalo dřív jako jedno video. znamená, že já jsem vás trošku jako přeočkoval mým kontentem a já to chci trošku jako zase dostat do starých kolejí, kde jako se na nový videjko podívá fakt jako většina z vás a ne třeba jenom tak jako každý každý pátý z vás tady. A tím pádem se vrátím asi k tomu, že nebudu prostě dělat 50-40 videí ne, měsíčně, ale budu vám vydávat videjka prostě podle toho, jak budu mít content, já se nechci prostě dát jako přesně nějakou schedule, ale prostě nebude to že za jeden týden vám vydám prostě 14 videí nebo 15 videí, i to jsme tu měli, což je jako masakr a, a teďka teda můžete čekat v následujících dnech nějaký a, videjka na rankedy nejspíš pravděpodobně a videj asi teďka opravdu bude trošku míň Já dám si trošku pauzu od těch videí nazbírám na streamech nějaký, nějaký pěkný bitvy a, protože streamovat jako fakt budu streamování mě, mě, mě to fakt jako strašně moc baví a, a je my prostě takový jakože, když, kdy, když prostě nemám tu možnost, to tady prostě, když pomenu všechny ty pepegy v tom chatu, tak my jako chybí prostě sednout, pokycat, ani prostě nemusíme hrát ty fucking tanky, ale prostě jako pokycat s tím četem, je to, už streamu jako 6 let, jako už to je část mě a fuck, je to takový, no mám vás rád chat prostě, některý z vás, <laughs> ne, já si jenom se důle, ale jako, oh třeba jsem si to takhle nějak jako srovnat. Hlavně, hlavně jsem začal poslední dobou cítit jako, že z toho YouTube a z toho streamování a z toho dělání těch videí, jako by povinnost. Já jsem to vždycky dělal, protože jako mě to bavilo. A dělal jsem to prostě v podstatě pět let zadarmo. Nebo za úplný minimum. Fak jako úplně. A vždycky jsem dělal konte, protože mě to bavilo. A teďka jsem to začal pušovat trošku až moc na sílu a jsem si toho vědomý, a nechci, aby to tak bylo tím pádem. A to nebudu prostě tak strašně hrotit, jako jsem to hrotil poslední pár měsíců, poslední třeba dva, tři, dva, tři měsíce. A dám to prostě volný průběh. Jako nechci, aby můj největší koníček se stal, jakože, a já to mám většinou tak, že prostě v moment, kdy já něco musím, tak se mi to začne znechucovat a víc a víc a víc a víc. A právě proto jsem se musel tady to uvědomit za včasu, protože jinak by se stalo to, co se stalo už dvakrát za tu dobu, co dělám content, že budu mít prostě půl, tři čtvrtě roční pauzu, což už prostě nechce, aby se stalo. A tohle to teda, takovýhle změny nebudou. Žádná teda prostě šílená pauza nebude, prostě tohle to beru zpátky, ale rozhodně nějak přednotíme to, množ, to množství contentu a celkový content, který dělám, budu vám dělat že fakt zajímavý content. Actually nevím, jsem jsem vůbec pokračovat v těch recenzích, protože ty recenze byly časově nejnáročnější videa a měly nejmenší dosah, což prostě se mi časově možná nevyplatí je tak úplně dělat a a to tady, jako to není, jakože se mi to finančně nevyplatí, ale fakt časově, že můžu prostě udělat jiný videjko, který bude mít mnohem větší dosah a zajistí mi víc subs a prostě tak no. Takže nad tím ještě popřemýšlím, každopádně jako nějaký videjka prostě můžete čekat, pár videí do týdne asi teďka prostě, zkusím teďka si dát trošku jakože volnější režim, fakt třeba tři, max čtyři videjka týdně, možná mý, možná víc, uvidíme, jak se mi prostě bude chtít ale nebudu se prostě nechci se staknout v tom bodě, že prostě vstanu s tím, že musím udělat dvě videa než, než, a, a, a dát stream mezi tím prostě všechno jako to je to prostě moc na jednoho člověka někdy, je to prostě moc a tak no, um, to asi všechno žádný teda šílený jobovky tady nejsou prostě a pro vás vlastně jedině dobře, protože žádná huge pauza se nekoná a Budete mít méně videí, ale za to si troufám říct, že budou lepší, takže to si myslím, že je pro vás taky lepší, než prostě zase se vrátit trošku k tomu mindsetu, že uh, prostě tady to, <laughs> vám to napíšu. Teda, v obráceně přesně. <laughs> přesně tady to chci, zase, aby moje videa splňovaly, tady to, přesně tady to, tady to, dis, a poslední dobou to moc nebylo, chci, aby, bylo to spíš, poslední dobou to bylo spíš jako takhle, a chci, aby to prostě bylo jako zase, takhle, takže tak, takže to jsem vám takhle chtěl říct, um... Já s to udělám highlight na YouTube, pravděpodobně, protože hodně lidí teďka bude žít v tom, že mám pouzu a chci tady to, uh, prostě, upravit, nebo dát na jasnou, na, jak se to říká, prostě, že to upravíš na jasnou tvrdou míru, prostě, chápeš, no, tady to. No a, taky ať uh, dám vedět lidem na YouTube, že, nebo co koukají jenom na videjka, a co si neudělali čas o půl, o na stream, že, trošku změna, změna kontentu bude. Já zase myslím, že, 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 to prospěje jak mě, tak tomhle kanálu. A vy si odvyknete na to, že máte prostě 10-15 videí týdně. A člověk, čeho má, nebo když má člověk něčeho míň, tak o to více toho váží. A mi fakt přišlo, že se to začalo jako převažovat, že prostě jsem vám dával tolik kontentu, že prostě nás to jako omrzelo. A fakt, fakt je to vidět ten přelom. A je fajn, že, že jsem si tady to vyzkoušel, že takhle prostě to nebude fungovat. A vidíte, streamuju a dělám video už 6 let a pořád se učím, uh, po, posouvám dál. A tady ta, uh, tady ta, krize, kterou jsem měl v minulém týdnu, nebo za poslední týden, tak mi dala actually docela hodně do v životě a v mindsetu a uvědomil jsem si dost věcí. Takže tak, takže uh, streamy budou s živějším, veselějším, netolik toxickým, takřka netoxickým, pokud mi nebude zase lagovat hra, že jo. Zerem a videjka, ve videjkách se vám pokusím nějak předávat víc elánu z toho videa, protože vím, že to nebylo ono a zapracuji na tom. Takže tak, takže já děkuju, že jste tady to nějak doposlouchali, sčekli a určitě teda se těšte na nějaký videjko. Brzo. Nebudu vám přesně říkat jaký a kdy, ať si prostě zase nedělám deadliny, ale prostě čekejte nový videjka. Soon. Snad. nejspíše. Takže tak, Takže to by bylo jenom takhle to, co jsem vám chtěl říct a my se asi teďka vrátíme k Trakmány. Vysvětlit v malování. Já bych vám to vysvětlil v malování, ale tady není co vysvětlovat v malování, chápeš? To prostě. Why? No, anyway. Děkuji, že jste teda tady vydržel chvilku A. Jo. Yeah. A já chci dát prostě sub41.